Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z. Máme tady nový Let's Play. Poznáváte, co to je za hru? Tu původní, ten první díl, no první díl. Ten jsem nehrál. Tu úplně původní samozřejmě, ano, ale teďka co vyšlo nedávno. Loni, to jsem nehrál, tomu jsem se nějak nedostal. Ale teďka, jak vyšlo Wolfenstein The Old Blood, tak jsem si řekl, že to musím rozhodně zkusit. Tak. HQ's put a tight lid on it. General Deathset is manufacturing unstoppable killing machines in a secret compound. Killing machines? One of his lieutenants, Helga von Scharps, is keeping the folder mentioned in your mission briefing at her base of operations, Castle Wolfenstein. Castle Wolfenstein? The location of Deathset's compound. It could be our last chance this, before the Nazis wipe out all that's good in the world. America would never fold. Yeah, right. America! Remember your cover. Ooh. Commander Franz, Nazi bastard from the SS in Frankfurt. Takže jsme SSáci. Dobře. To je dobrý vidět. Die Papiere bitte. Papers please, to jsme hráli. Fahren Sie zum Kontrollpunkt da vorne und zeigen Sie dort Ihre Papiere. Vielen Dank. Wiedersehen. Wiedersehen. You and me, Blaskowitz. What a good team. We can do this. Tak, co tady máme? Collectibles, concept art, to jsme získali tohle, tady máme nějaký postavy, jasně, dobrý. Okay, look. You're German? Yeah, ich bin German. It's atrocious. So no talking. And keep your gun. Jo, aha, jako němčina moje, tak to jo. The papers Kessler prepared for you are in the glove box. Což je s tou zbraní? Že mám, že nemám vytahovat zbraň. Co nejde, to půjde. OK. Máme papíry. Okay. Let's go. And remember, stay focused, stay quiet and follow me, right? And remember, Commandant Franz. No Russians. Guten Morgen. Ježíš, ta němčina jeho je opravdu příšerná. Fuck it. Um Himmels willen stramm stehen, Fritz. Der Jäger kommt gleich. Jawohl. Er macht Hundefutter aus dir, wenn er dich so sieht. Was soll ich denn dann deiner Mutter erzählen? Entschuldige, Onkel. Nimm mich nicht so. Entschuldigung. Okay, tak jdeme dál. Já jsem tady Němec. Úplnej hotový Němec. Zeigen Sie Ihre Papiere. Hier, bitte sehen. Alles klar. Můžu? Co? Ještě ne? Ještě ne, to musí být zelený světýlko. Ah, už můžu. Oh. To je drobek. A takový hafínek. A sakra, ten je. No tak papíre byte, tady máš papíre. Oh. Oh, sakra. Jasně, no. Jo, jo. A ich bin Frankfurter. So ein komischer Kerl. Die spinnen die Amis Hot Dog. Die werden sich wundern, wenn wir an der Macht sind. Greta. Ten čokosaur je Greta. Tak to bylo těsný. Co tady máme? Military checkpoint, další concept art, těch bude asi hodně, tak. Hot dog. Hot dog. That was Rudy Jaeger. A sakra. Are you a
feeds his dogs with prisoners from the castle's dungeon. No, já jsem si říkal, že to nebude zrovna nejpříjemnější chlápek. Tak jdeme. Jo, pojedeme nahoru lanovkou. Cože? Judy Jäger. Charakter. Druhé vyvelení. To je vlastně druhý největší chlápek tady. V tom vězení, na tom Wolfenstein. Wolfenstein! Pracoval jako trenér pro psy, pro generála Deathsheada. Jeho nejoblíbenější chvilky, jak tráví volno, tak je, že krmí svý psy vězněma z těch žalářů v hradě. Tak to je super. To je fakt příjemný chlápek. Neměli byste spíš hajlovat? Teda? Ne? Tak ne, no. To je pěkný. Tak šup, jedem! Helga von Schaps. Český baráček tam. Handpicked by Deathshead himself as a key member of the SS Paranormal Division. Now I had the misfortune of encountering her on a mission to Tanzania. Did I ever tell you about that blast? Ne, nepovídal jsem mi o tom. Sick with Blackwater fever at the time. Oh. Possibly the worst day of my life. Not even a heavy diet of whiskey could improve my condition, if you can imagine. Anyway, this castle, Helga owns it. It's her occult research center. Now we need to take down Death's Head or the war will be lost. And Helga is vital in doing this. There's a top secret document folder in Helga's office. Takže nějaký tajný dokument. Should give us the location of Death's Head's compound. Okay. Once we have that, well then, we can launch an assault on his base of operations. Shoot him dead. Tak super. Turn this failure of a war around and be back. Just in time for tea. Takže potřebujeme nějaký tajný dokument, který nám prozradí místo, kde se skrývá ten generál. Budeme mu říkat generál mrtvá hlava. Tak jsme tady. Wolfenstein, to bude asi ono. Off you go. Jo. Tak doufám, že se tady hnedka ztratím. Co jsme získali? Zase další koncept art, super. No, to jsem si prohlídl, tak už přestaň blikat. Tak, najdi to výzkumné centrum té Helgy. Takže, jasně, výzkumné centrum musíme najít. Tady jsou nějaké automaty. Na cigára a na nějaký chili papričky. Kokos, borůvky. Guten Tag. Pokračujte. Tvojím asi archeologisches forš něco. Hele, výtah. Tak půjdeme do výtahu. Sluchátka, takový dobrý headset, bluetoothko. A charakter BJ Undercover. Okay. Inside the elevator. 46. Oh. Máme handgun. Takže máme jako už střílet. Máme 10 nábojů, to není moc dobrý. Můžeme střílet. OK, to bylo víc nábojů, než jsem chtěl. Můžeme to? The hell? Skyrimácká helma? Nabereme si tady věci. Nemůžeme, nemáme... Že bychom ho třeba kuchnuli? Jo, třeba takhle. Co tady máme? Další armor, další zdraví.
Kde? Co? Je to tamhle. Dobrý. Hele, tady jsou nějaký náboje, super. Tamhle zase něco, tam je armor. Ty lékárničky asi nepotřebujeme, to nám stejně ubyde to zdraví, takže... super armor. Tak kam půjdeme? Co je tohle? Armor, ten už nemůžeme. Tady je celá zbrojnice. To už máme plný všechno. To už máme všechno plný. Jo, já... Jak to, že tam není? Tady je rádio. Dobře, já ho kontaktuju. A oznámím mu, že jsme pěkně v hajzlu. To vůbec nikdo nezachytí, tuhle komunikaci v angličtině. Lancer, we can't find Lucy's present. Over. Pathfinder, I have new information regarding Lucy's present. Rendezvous with me as soon as you can. We will discuss further. Over. To má trošku německý přízvuk. Sakra. Tam byl ještě jeden, nebo tam ještě jeden? Víš, že tam byl ještě jeden, tamhle ale. Přebyto! Tak chcítěte, skopčáci! Akorát bych docela uvítal, kdyby se to bralo automaticky, ty zbraně. Au! Ty parchante. Vezmeme si... Ne. Necháme si to. On jich je tady docela dost. To se bude hodit. Ale tady máme nějakou zbroj, tady máme zase nějakou zbroj brnění. Kolik jich tady je, proboha! Přebyto! Ty vole! Hele, vezmeme si... Tohle, s tím to bude docela sranda. Krát je jenom dvouhlavníva. Granáte a zabije se. Tak co, šup, máš... Cestu ven? Nemá cestu ven. Musíme tady vzít, byla tady léka... sakra, ty parchante. Kde jsi? My se tady točíme dokola jak blbci! Chcípni z kopčáku. Tak. No to bylo na čase, že jsi našel teda cestu ven. Ale kudy? Kessler in the village tavern. There we are. Get up here. Quick as you can. No, they blazu. Co to je? To jsou... No turning back now, BJ. Keep moving. Tak, šup, hezky dolů. Sakra. Ups. Ha ha ha.